Je to kulaté, je to splátná, bydlí se v tom, ale není to dům. Co to je? Malá nápověda. Přišlo to k nám z Asie. Vy, kteří nevíte, tak to jsou jurty. Po celém světě v nich žijí miliony lidí a oblibě se začínají těšit už i v našich končinách. Okouzlili nejenom milovníky alternativních trendů, ale své ateliéry si v nich buduje i řada umělců. Nabízejí totiž skoro všechno, co potřebujeme. Střechu nad hlavou, sucho, teplo, dokonce kuchyni, koupelnu a toaletu. A hlavně trvalou blízkost druhých. Přednosti tohoto pro nás exotického obydlí zkoumal kolega Jan Kis. Pro Evropana exotické, pro příslušníky kočovných kmenů ale běžné obydlí. K nám dorazilo z Mongolska, kde lidem slouží už víc než 2500 let. Mongolové proto mají krásné slovo gir, gir, a znamená také domov. Všechno, co patří k domovu, k rodině a tomuto velmi ekologickému a útulnému prostředí. Konstrukční jednoduchost umožnila jurtám neboli girům rozšířit se po celém světě. Do České republiky se nejdřív pouze dovážely, ale postupně se tu začaly i vyrábět. K jurtám jsem se dostal tak, že jsem tábořil kdysi v týpí a šili jsme si s oddílem sami stany a v 90. roce, kdy bylo možné začít podnikat, tak jsem si říkal, co bych dělal. No stany. Až jednou někdo takhle přišel, nějaký zákazník a říká, hele, nechtěli byste dělat jurty? A dneska děláme v podstatě takovýhle jurty a lidi v tom bydlej, mají v tom kanceláře. Ušití jurty není složité. Jde v podstatě o takovou velkou sukni z plátna. Ale pozor s tepelnou izolací. Konstrukci pro stěny a střechu tvoří latě. A protože není třeba budovat základy, stačí jen vyštěrkovat plochu, na níž se postaví. Vše se pak smontuje zhruba za den a půl. Je to v podstatě jakoby na principu mongolské jurty, která je trošičku jednodušší, ale je to kruhová stavba. Ty základní prvky jsou v podstatě totožní, akorát samozřejmě to musí být těma materiálama přizpůsobení pro podmínky tady v Evropě. Původní bavlnu vystřídali moderní materiály, pochopitelně syntetické, ale odolné vůči povětrnostním vlivům. Vlna jako izolace zůstala, jen se trochu zhutnila. Základem konstrukce je pořád dřevo, i když místo někdejší vrby se používá modřín a jasan. Vázací kůži z velblouda zase nahradili silonové spojky. Zájem o jurty stoupá, ty vyrobené v Česku slaví úspěch v Anglii, Francii a dokonce i v Íránu. A je to spíš modelařina, protože ty díly na sebe jsou jenom natupo, nic není šroubovanýho. Je to všechno jednoduše udělaný, pospojovaný, tak aby se to dalo kdykoliv, jakýkoliv díl vyndat, nahradit za novej a sestavit zpátky. Snadná stavba, kruhový půdorys, variabilita velikosti průměru od 4 do 9 metrů a možnost ve stavbě kuchyňky a koupelny. Tím vším jurty nadchly některé provozovatele kempů či lesních mateřských školek. A najdou se i tací, kteří v nich prostě bydlí. No nějak jsme v té době, kdy jsme to řešili, kde budeme bydlet a jak budeme bydlet, tak jsme zrovna natrefili nějak na ty jurty a shodli jsme se na tom a jurtu jsme si pořídili. Bydlení v jurtě je každopádně trochu jiný, než je bydlení v domě jiným. Přináší to i třeba někdy nějakou práci navíc. Každopádně jste mnohem blíž tomu venkovnímu prostoru, té přírodě. Víc toho slyšíte, vnímáte. Jurta pro nás byla od začátku jednoznačná volba, a to zejména ze dvou důvodů. Ten první důvod je, že se jedná o stavbu naprosto ekologicky šetrnou, a druhá věc, která se nám na jurtě hrozně líbila, a to je to, že při výuce dětí využíváme hodně smyslové vnímání. Když prší, když fouká vítr, tak děti to slyší a tím vlastně násobíme ty smyslové věmy, které děti u nás v průběhu celého dne dostávají. To, co je třeba náročnější, než je asi normálně v bytě, tak je třeba topení. Potom my máme elektřinu jenom ze solárních panelů. Musíme si vybírat, jaký elektrospotřebiče budeme používat. Většinou to radost je. Jako občas se samozřejmě může stát, že vám něco zkomplikuje život víc, než zrovna chcete v tu chvíli. Nosíme vodu víc. Teplou vodu se musíme přinést z ohřívače našeho. A víc o těch věcech musíte přemýšlet. To je asi ten základní rozdíl.
Ten krohový prostor jurty je fantastický v tom, že je to prostor neskutečně variabilní. Jurtu využíváme jako jídelnu pro děti. Když potřebujeme, tak si z toho uděláme malou noclehárnu, slouží i jako taková malá klubovna. Možná si někdo myslí, že žijeme 100 let za opicema, ale já si myslím, že to tak není. To bych nechtěla. Můj táta si chvíli myslel, že jsme blázni, ale taky se na to zvyknu. Takže asi bych řekla, že už si to moc lidí nemyslí. No já se ani nedivím, že si v současné době i v naší evropské kultuře lidi pořizují jurty a chtějí se vracet podle nich zpátky k přírodě. Protože co jsem viděla v Mongolsku, tak ta rodina všechno zažívá spolu. Možná vám život v jurtách v našich podmínkách připadá jako módní výstřelek, bláznivý nápad nebo pouhý útěk ze všednosti. Každopádně těchto staveb přibývá a dnes je jich jen v Česku trvale nebo víkendově obydlena téměř 100 a třeba ve Francii 3x víc.